že se snadněji vlezou mezi ty překážky. Pohled druhý mají stejně těžký vozík jako velké koně. A sledujete výkon patrně nejmladšího přísedícího v závodech dvojstřeží. Adam Fiala přednedávnem skončil, dostudoval mateřskou školu a teď už profesionálně závodí se svým tátou i tady na zatajských závodech v Dolní Lovné. A tak kdyby to asi vyvažoval někdo dospěl, tak je by bylo. No. Ale tak to je nejlepší. Žoviální pozuzování podniků Kolfrema a Šimona a Alešem Fialou vede k dobrému výkonu a burcuje své koníky povelit. Pojďme kluci. A jak vidíte, má to velice dobrý vliv na tuto dvojici podniků. Škoda toho drobného zaváhání a teď uvidíme, jak se poperou s dolnolovňanským Altánem. To nějaký chcíplí. Tam já mají těžký jediní zástupci soutěže dvojstřeží koníků je Kolfrem, Šimon z JK Hřebčína HF, jezdec Aleš Fiala se synem Adamem. Aleše Fialu musí prozradit, že je to profesionální psycholog, dovede povzbudit své koně i ve chvíli, kdy už se jim moc závodit nechce. Malý spíš